Já jsem si říkala, že máma, kde jste vzala to číslo je moje. Já mám firmu a to je moje číslo. Já jich mám 15 těch čísel, ale vy jste uhádli, že zrovna si 15 čísel je jedno bylo patří mojí mamince. Ty mi řekněte, kde jste to vzala. Ona, to vám nemusím říkat. Já říkám, no tak pak s mámou musím jedno. Říkám, mi měl, že no to jasně. Ale jak to zjišťují na to mám? Ale hele, ne, si to. Nemůžu, říct, máma tam nikde to jméno nemá. Není, je tam manipulace investice, je tam majitel Radek Rozegrad, tak mi řekni, že zrovna vědí, že mají zavolat. Ale víš co, ale oni normálně jí volají třeba dvakrát do týdne, nějaký dvě lidi, proč nevolají mě? Když prostě zneužívají ty důchodce, mě připadají. Ale to je třeba oni tam dáč. Nedá, neobjednává. Víš, že ona vždycky, když něco chce, tak, je, tak řekne, udělej mi to a všude strká můj mail a všude strká moje telefonní číslo. Jo. Aby teda, já říkám mami. Já říkám mami. A z bance podle mě nemáte funkci, já říkám mami. Jedinou, co udělej, běžte a státu přepište ten barák a bude klid, už ti nikdo volat nebude. To je prostě, já jsem říkám to, oni to snad vědí, že jsou důchodci a oni je prostě snad zaužívají. No, říkám, musel někde něco, no, někde nějaký ten souhlas. Ten souhlas. A oni teďko můžou to na to její telefon, hele, to měla Adelka a furt jí volali, každý týden. No. A já jsem normálně pak jsem volal na O2, třeba tam mám O2. A my máme teďka O2. Tak volal jsem na O2 a říkám, hlejte, tady mi furt někdo volá, nabízej mi furt něco, já to chci zrušit. A ty seš někde registrovaný, nějaký ty, no oni to moje najedou, zrušej to, napíšou tam nezletilé dítě a od té doby nikdo nevolá. No, právě tak někde něco odmáčkne. No. A to může ona na Facebooku, myslím, nebo já nevím. Nebo i po telefonu někdo jí zavolá, no, jenom vybere nějaký číslo. No, ona řekne, ano, po telefonu, ano. Ne, už to dneska, podle mě, nemusíš. Už to já dneska, my jsme se včera s Radkem bavili. Rádio, já potřebuji, předes mi kravatu od Ládě, on má to, že potřebuje kravatu. Jo, takhle jsme se bavili doma. Jo, druhý den Radek přivez kravatu a já říkám, jo, ona není navázaná, jo. No tak to já se to musím naučit. Dobrý, já se podívám na to. Ty vole, já napsala jak. A mě to doma napsalo, jak navázat kravatu. Tak já na to koukám a říkám. Stáni to. Ale chápeš to? Normálně den předtím jsme se o tom bavili, já, kdyby jsme se bavili před půl hodinu. Honza tam je! To mě připadá, že asi mě odposlouchala. To je možný. A ty to tam máš napřed? A já, ale víš co, já jsem říkala, že tam je dobrý vhod, já se podívám na YouTubečku, jak se to, tak toto, a teď dám to, napsala jsem to jak, a teď jsem přemýšlela, jak to mám napsat, teď se do toho mobilu podívám, a říkám, no oni už to za mě napsali, no tak jo, to fajn, tak asi jo. Ty vole, já jsem říkala, to je v prdeli. A já jsem říkala mámě, já říkám, mami, neber nic, já říkám, prostě ber jenom naše děti, já, Ráďka, ségra, jenom my, to, co je cizí, já říkám, když tě budou vysloveně chtít, tak tě zavolá dvakrát, třikrát, a když to nezvedneš třikrát, tak ti napíše SMS, to jsem já, Jani, zvedni mi to, jo, jednoduchý, nebo prostě zavolej mi zpátky, že jo, je to úplně jednoduché, říkám, nezvedej to. A nebo jdejte do telefonu, jenom telefonní čísla, který chcete, aby volali a tam ty všechny zakažte. A oni vlastně, když jí baví vlastně čísla, který to vlastně nebude ani vyzvánět. Jenom jí přijde SMS, že se jí pokoušel dovolat. Protože já už jsem říkala, já nevím, ty vole. Víš co, ona teďka, ještě chodím a furt jí tako říkám, mami, ne to, furt, protože ona už se jednou spalila, ona si přepsala energie, víš co, a já říkám, no, a já říkám, a přijedeme, a já jí, nebo já říkám, normálně jsem mobil a řekněte, počkejte, já si vás nafotím, jo, a zavolám dceři, až přijede dcera, tak se to s váma vyřeší, já říkám, musíš, že mami strašně, protože minule tam šel fakt dodávkoval, chtěli opravovat střechu. Pani, já tady mám spoustu materiálu, já mám to opravit, to bude za hubičku a tohle to. Já říkám, to bude zálohu a pak ti pošlu fakturu za 5000, já říkám, a budeš úplně v prdeli. A já jsem říkala, já jí říkám, takhle jdete na výzvěrtě jako zboží. Já říkám, víte, co to je, já říkám, to jsou šmejdi. Já když takovouhle věc budu chtít, tak si to budu nejdřív zjišťovat. Pak tady obvolám svoje známý, protože jsme v okrese, říkám, odkud jste? A ona, to vás nemusí zajímat, já říkám, mě to zajímá, že já vím, že jste z Prahy. Víš, jako já jsem se to netašla, že jo, já říkám, no nějaká slunce.
slunce světu nebo něco takového. A já jí říkám, já jsem v Praze hned než. A ona mi říká, no ale maminka mi měla zavolat a měla tu schůzku zrušit. A proč by to maminka dělala? Maminka po vás něco chtěla. Vy jste jí potravovali? Tak já říkám, vy si potravujte, koho chcete, ale nepotravujte mamu, proč by jsme my měli něco rušit, proč bych já měla někam. Ona na mě, co to teda nechá? Já jsem teda docela nevychovaná, tak to začala mě. Já jí říkám, že jsem nevychovaná, říkám, tak si nasměte do toho vašeho škopku. Já říkám, a strada z této ulice. No, já jí říkám, trada, tady si nastartujte, zkuste se rozjet. A já říkám, a trada, vole zpátky do Prahy, nebo odkud jste? Ona na mě, víte, jakou dálku jsem kvůli vám jela, říkám, kvůli nám ne. To jste jeli vy kvůli nám? A já jí říkám, víte, že za brankou, že za brankou otravují jenom šmejdi. To dělají jenom šmejdi. Že přijdou a otravují tady důchodce. Já říkám, dobře, když teda jste našla číslo mojí maminky, proč jste si nenašla moje číslo? Já třeba já jako mladá. Věřte tomu, že my třeba peníze máme a já bych si to třeba hrozně ráda udělala. Proč jste nejdřív neotravovala mě a pak bych vám řekla, ale moje rodiče mají perfektně střechu, pojďte, ještě to uděláme u maminky. Proč jste si nejdřív našla ty důchodce? Já říkám, to je trošku jako prasečárna, ne od vás, a ona. No, to takhle vůbec nefunguje. My to takhle máme zavedený. Já říkám, jo, takže vy nejdřív vlastně užíváte důchodce a pak vlastně něco co. Já říkám, takže jako co, jako říkám, můžete mi říct, já říkám, a můžete mi říct, kdyby na to moje rodiče. Ona, no, oni by přece dostali slevu, já říkám, no. Já vím, ale až by nejdřív zaplatili celou částku, tak pak by vrátili nějaký peníze. No, tak to nefunguje, tyhle. No, že teda žádají o tu... Já říkám, o čem první mluvila, že dostanu slovo? No, že budu mít prý nějakou důchodcovskou, mi řekla. A už jsou tam cikány, viď? No, volám, ale nevím. Pokam, že už dorazil. A já jí říkám... Ale já jí právě říkám, mami, dobře, oni přijedou. Oni přijedou, zaplatí 450 tisíc, oni to udělají na dvě strany, bude to perfektní, budeš muset najít místnost, děti budou tohle namontovat. To je jenom na ohřev vody. Dobře, ale já musíš jí strašit. Já říkám, mami, přijdou, budeš muset zaplatit 400 tisíc a budeš půl roku čekat, než ti vrátí 90. Ona na mě chvilku kouká, říká, ne. Ona mi říkala, že dostanu hned slevu. Říkám, co to oni říkají? Oni každému řeknou, dostanete slevu. A ještě mu řekla, že to bude speciální důchodcovská sleva. Jo, no, to je důchodcovská. Ale je to 90. Je to 90? No, ale stejně zaplatí 300. Prostě stejně, jak já říkám, mami, nejdřív to musíš celý zaplatit a pak, já říkám, teď my jsme si dělali teďka to topení doma a děláme to Dušan, tak jsme to taky, když jsme to všechno zaplatili a pak nám Dušan vrátil prachy. Ne, my máme teplo, už máme teplku, jako už co, já jsem nechtěla krpu, už to nebavilo, vle. Maluát, vole, kutule, jenom tvoje nosíš, říkám, ne, teď máme tři baráky na krach a ještě jsme si za tu slevu jsme si udělali do celých baráků, máme klimatizaci. A vy máte v jakýho? Od Dušana jsem si. No to víš, že jsou různý. Přišli, my jsme tam měli radiátory, jak nám tam namontovali takovou krabici, vole, velkou, píše nám vyměnil boiler. No je to, jenom podívám, mamičkám čulíče, když chci, jak to se sníží, když to mě. Ne, na venku máme akorát sklínku běžící, koukací. No a my jsme právě to říkali, že se to taky, že my máme střechu takhle jako naši. Tak jako z této strany, no jo, ale museli by to udělat jenom na tuhle stranu asi. Protože jsem taky viděla, že mají i na ranní, ale na ranní do 12
ty svý tisíc, na tu, spíš asi tu odpolední si myslím, že my máme barák jako naši, že jo, takhle. Ty, co to mají takhle, tady jako má tenhle první, ty vole. Si to, ne, právě, ty si to dají a svítí, kdo tam celý den. Tady ty. No, když máš takhle střechu, tak děti to svítí. Tady na tu střechu dní ráno, ráno jenom. No tak naši to mají takhle. To svítí ráno do 12 a pak děti to zase svítí až tady. To spíš jako třeba na tuhle stranu, že bys to měl od 12 do 6, že jo? Od 12 do 6 do 7, že jo? A já, my to chceme se trénovat, protože my máme trénovaný takhle, takže nám vás vidí celý den. Já bych tu chtěl trénovat, že jo, jsme ušetřili, že jo. Že by tak udělal, koupili jsme si už teplko, to už tam máme koupený, to zase tam bude, jako nám leželo doma, to rok a půl nám leželo. Pak přišel Dušana, ale máme ještě 3 měsíce do toho, aby jsme to spustili. Sorry, jinak nedostaneme tu dotaci, tam byl dva holem rychle, aby se to spustilo. Co tam je, co tam je, to je nějakou... Pojďte, žijte, jíte. My jsme malé tak. Teď už čím se zbývá, no. No, jsem přijde, no. A já už jsem to nechtěla. To je pořád, to je popel, furt budeš malovat. Já vím, že je to hezký, to bylo, hele, já jsem měla 20 let, hezký to bylo, to neříkám, že ne, ale ty vole. To je popel, to je třísky, to je pro zrád zatápět a teď co vím, že jsem zatápěla denně do toho, protože to není věc. Dopředu! Musíš ho nechat celý den. No, tak byste to měli celý, jako to... Já jsem měla tu na krk vlastně je celý. Jako... Jenom, že si přiřeš. Můžeš to zjistit. No jo, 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 si přiřeš, že jo, že skončíš do, já nevím, v březnu a pak si už jenom přitopuješ, že jo. A teď máme tady to a mám, já jsem říkala, a jsem ráda, že to máme. Čau. Teď jsme si koupili výřivku, takže jsem se teďka přišla do účtování vody, tak jsem si říkal, taková to, když přijde ta obálka, čeká. Máte ne, já mám, já mám. Já nevím, já nevím. Zůra jsem byl taky. Byl jsem teďka ještě toho, musím dělat všechno. Jo, byl, počkej, jo, byl. Jsem byl, ano. A teď prostě jsem si říkal, ty, řeku taky vypouštěl, ale napouštěl, nejde, tak jsem pomalinku jsem to, nemám tyhle ty obalky ráda. No ale dobrý, vracej nám ještě. Tak jsem si říkal, tak se můžeme. Teď bude záležet na elektrice, protože ta elektrika to bude zajímavý. No, máme roky velký divoký. Co dám vyspíraci na vodě a na elektrice? No, co dám na elektrice, ale budu... Tak nějak jsme měli protišit. No. Tak tam u nás chodím se běžel. Já jsem přišel do práce. No jasně, a ty to bude zase přišla. Takže ta... Jo, takže vlastně furt něco. No a u nás vlastně teďka běží teplko, viď? Běží nám výřivka celou zimu, že jo? Se vyřejvá. Jo. No ale zase třeba mamka, viď, já měla 83 kubíků, ale měla 58, protože já teda peru, víš co, teď si připadám, že peru furt každý den, vlastně, nebo pořád, viď. Protože to je z Bedříkova mi vozej věci, doma peru, já furt peru. Prej, tak je to gol, jo? Ne, roh. Já vyjde! Má být roh? Když to je roh, tak to písni, ne? Co bych na to, kde byl? Nemu červenou! Ale na naše ne! To ne, to jenom mě na někoho. Slušíte se na rozočího. To normální rozočí tyhle jenom. To Radek má. Je tam. A pojď. Teď jí půst. A pojď, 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 Domčo, pojď. Pojď ty vole. Juhu. Jo, jo, jo. Porád. Ale hop. Jo! A zase si dal bolo. Ne? Dobrá, dobrá na první půlku! Mám pusový bodek. Pičo! Ty pičo! Tam tu auto byl tady rozsekná. Leď, my máme na druhé straně! Tak to je přehnaný jej. No, tak tomu trošku tomu pomohli vlasy. Já nevím, ale tak já jen tím nemusel takhle pomáhat, když už měli dost gólů. No, to je určitě rád, to chce poslouchat. Snažil to za Ačko. Kvůli strašný chudák, on ti vole za Ačkov nechudák. Ale půjče tam pár gólů a on to zaplatí po toho. Pojď do vole. Ať vidím, co je to gól aspoň.
Dali jako. Oni se radovali jako už chcou. Já si budu hrát něco. A nehrál tam to. Ne, tam bylo něco jiného, se tam hrál ten Martin. Ale on hrál někde jinde. Hrál v Neštěmicích. Hrál v Neštěmicích. No ale v těch Neštěmicích jsem, já jsem na ně byla, ty Neštěmice. To nevěřím, že by tam stíhal hrát, neměl by na to. Neměl by na to. Nikomu na ní nehrál. Nehrál. Nehrál, hrál vždycky 5-10 minut, proto se vrátil. Ale my jsme tam byli, ty hráli s Liťákem, ty no. Si s Liťákem dělali úplně, co chtěli. Ty. Proto se vrátil, protože on tam byl ztracený. To bylo rychlý, ty vole, to bylo úplně, my jsme s Radkem seděli s otevřenou hubou, prostě, my jsme Liťák, byl úplně vykouřený, ty nevěděli, kde mají běhat, co mají dělat, oni si nahrávali, bojovali, ale prostě to bylo ten Liťák vždycky jenom kop, bum, bum, a oni si dali 6 přihrávek, Liťák si nedali 2 přihrávky. Ty byly úplně nešťastný. Taky tam dostali 4. A to ještě... To čemu můžu být rádi. To ještě byli, to jsme říkali, to ještě měli být rádi, že vůbec to ještě... Tady to prostě projde, vole. Balonové odbrány. Ty vole, pálí to, kurva. Čelo, kurva. O jo, vole, ty jsi běloba. To má radost. Tady má přesně ten krekle, ty ruce jenom a tady ty krakesy. Já mám vždycky úplně. Jo, a jenom budeme slavit narosky vlastně. Tam jsou i pod zápasem. Já pak mám paní, kde ty si... Hele. Zafouká hned, je to studenější. Hej, konečně člověk zaleze do sněhu, s tím ještě to furt je nahoru. Ještě ten vzduch není tak vyhřátý. A ještě raj! Ještě nebál se. Ty nosítka tam byť, tam kdyby nikdo není šlap, ty vole, tak si z hlavou hná ty. Ale oni nemají motivaci, už ten koler na něco jde. Jo. Fouká vítr, je. Tak žádná motivace. Jona! Jasně, dej mu červenou, no jasně! Dej výhody, ty jsi normální čepil, ty vole, ti nepískej! Kluky, to byl offside, kdyby něco, jo? Kdyby něco, tak to bylo offside. Aspoň úraz mu dej! Za tu žlutou! Nosítka! Saritku! A teď dáváš žlutou a kapitánovi nic! Pošli pusu! Tak ne. Co by se to vytrnit? Co? Pak by se chtěl troufat. Náš narosíka, tady je... Jo, ten si tvoj jmenuje, jak kopají ten prý, to je jasný, že go, hele, super. Se go. Dva párky, jeden chleba, hostici a pískovna pískovna. Já si pískovník to, co nebyl, vole. No! Hezký stahovačka, Alison. Pěkně, Davide! Hezký! Aspoň jedna střela na plánu, vole. Se počítá, už máte 6-1. Ale tohle točíš nám pískov určitě.
Ale takový ještě s ním, tady je asi vodáček, a ještě takovej ten namachrovaný. Takový jeden tady taky není. Ten, tak oni asi mají třeba služby nebo ne. To je. Takovej ramenatej, takovej svalnatej, no ne svalnatej, taky hrál v zálohu útok. Minule jsem se ptala, kdo to je. Před minule. Vy tak potřebujete zdržovat, vole. Já, oni se vždycky, teď už je to dobrý, že dřív oni hráli z začátku nějak. Pokratit se doma, že teď nic venku. Tak jsem říkala, jasně, jezdím takhle, že jo. Teď jsem si říkala, a pak to jenom se to sešlo, oni byli oba dva hráli venku. Nebo oba hráli doma. A teď se to zase, a teď se to zase srovnalo. A protože Zdeňce hrál druhý zápas. Doma. Minulý ten hráli doma. Že jo, že jo. A najednou se to srovnalo. A já říkám, no tak super, pokratit se ven, to chci jedí ven, a nic jít nebudu. A já říkám, hele, nehraj mu. Hezký kole! Jsi to říkal, jo, jsi to říkal. Dva zápasy, 20 bůh. Jo, takhle. Dostali. Ale víš co, nehádej se. Zase, když to vyměš, tak zatím jsou jako dobře, že se nehádej. Jsou jako v pohodě a že... Kopu si to. Jo. No, jo. Chceš jít na půlku, tak? Šup, na to, že hraju záčko. A dal gola, ale zase dal gola. To je jediný. To, že to dal do té zmí brávy, takže to hledal. Víš, tak co, jak jsi hral? Já jsem si gola dneska, hlavičkou. To mám zavěsil. Tak to si můžu podat Ačko, Bčko, Luce. Ale. Strejda. Kájo, prosím tebe, Strejda. Měli včera měl Roman narozeniny. Chceš vědět, jak dopadly? Strejda se léčí. To Strejda se léčí. Říkal mi, nebude divadějiš dneska, jako s tobou na ty fotbaly nepůjdu. Říkám, pojď, hezky si sedneš na sluníčko. To sluníčko ti prostě je. No, ona mi říká, no tuhle. A ještě mi říká, pojď si na mě šáhnu, jestli nemám na plotu. To je takhle asi těho, že? Ty vole. Do rána, ne, šli ve 4 hodiny spát v Trnované, tam jsou nahoře, všichni vzali se, no oni byli v Trnované všichni. Jenom na gol. Teď dám leď na věc. Přilečil gol a zpátky. No to jinak najdeš, ty. Napiš tam konce. Jo, a to se dá tady napsat takhle, do toho hledáčku. Hledáčko! Hledáčko. To je moc, ty ho doubí. Dobře. Čiště. Ruka, ne? Dobře. Hej, ani hovno! Tak to vůbec! Hej, popluzuju tě, ty trubko jedna! Ani se ho nedot! Ty krásu, Páťo, jako to ti děláš prdel, ne, ty vole! Ty jdeš taky, fifu, ne? Ani se ho nedot, ty píčo! A Čarové, proč stojí za bránou? No to jsou tady tři. Počkej, to jsou starší přípravka. A pobecí nic nevidí, ne? Ten je slepej, druhá, první večera. Pokračující, za bránou. Pokračící, ne, to jsme my, ne? No. Ty vole, no tak to mám prostě šmejky, že se nechá. Zastavu 7-0, ty vole, ty si necháš přípravu takovýhle ten, ty vole. To kde jsou ben? Váši, dej mu jednu ráno. A palo! Jde druhý den. No, tak rovníš, tady to začne běhat, pojď, rozejmej to,
jsem teďka do toho prostě šípáce. Hejšmejky, ale ty jsi ubožák normálně. Pojď mi do! Normálně jenom tak jako lehce. Ani se tě nedotkli, vole, spaci a zakřičil si a! Cesta je, buď tě vyhodí jak sušenku. Tu asi všichni poslouchají. Levej roh! Šmejky, ty vole, že se nestydíš, ty vole! Pošli pusu! Zase nic, ty vole. Věcí jsou tak louště. Se bojí poslouchat pusu. Ty krávo, ty vole, zastavu 7-0, ty vole. Patriku, tak to bych teda do tebe nikdy neřekla, jako že budeš takový požár. Jednoduchý, ale to vole. Omám se, to bude balát. Tebe jedno, či to je brácha, prostě je ubohej, ty vole. Snad není normální tohleto. Tak jo, pojď mi ukázat, páti, dělej. A já ti ukážu našeho dcery do nemocnice, jo, ty debile! Co na tělo to bude? Chudák je lidi, chudák je jít. To není normální, ty vole. Ty vole, ty to nepískej, ty vole! Ty vole, kotník, tak ani na něj nebudeš stoupat, ty vole, si běhat. Pep v klidu. Ty seš ochotník, ty vole. Trnice, no není normální, ty vole. A 10. Já bych se chtěl dělat takovou práci. Já se držím, ty vole. Jste viděli, jak se držím. On kouká jenom na naše. Ukáže kotníka, ukáže to prostě. Hej, to má smysl, že jsem něco pouštěl, to tak se zasmá. No, to jo, ale víš, jako úplně... Ne, povýhodě už. Nebolel tě kotník! Víne prasklo do jíla voda, nebude tam ústat. Zahej, zakop balón, tomu nedáš teď žlutou! Honziko, ticho, už máš kartu, prosím tě, on ti hned dá. Co to bylo, to se vyplatí. Třeba to je praška za 100 jíka, to není normální. No, tak to vyhlo. Ty si myslíš, že to otečuje ještě? Co? Ty si myslíš, že to otečuje jenom? Milion euro bych to nedělal. To bylo na to, že má ještě 20 minut. Dobrá. Tribelu. Jí. Wow! Podařilo se mu to. Jo. Máte. Bláha, pojď ještě, pojď! Pojď ještě, Bláha, pojď! Hezky. To máš za ten kotník! Ty vole, já mu rošlápu ten kotník, ty vole! Bože. A teď kulhá, no já nevěřím! Co? A teď kulhá! Budeme se sem vracet. Že jo? Dáme i víc. No. Tři pětky málo. Tak. To jsou takový ubojňáci, já mám. Ještě ve mu byl, vole. Babasky, babko, mi se líbí. Spod něco bychom z toho měli. Bacháčko, ať nemáš taky koleno! Ty pičo, hezky. Je za tebou! Pojď, pošli nám pusinku, pojď! A pošli ještě jednu! Tady to, ty vole! Pojď! Ty vole, ty vaše faule, ty vole, on jde do nemocnice a ty se chlubíš kolem! Fauly. To jste frajeři, wow, kamo, tak to bylo dobrý. Jediná suprová hláška celého zápasu. No to je ten, to je čury normálně, no ne, čury, tady to je kluci od nás ve vesnice, tam byl mladej ten Meško. No tam ty vím, a tady ty vepředu, já jsem nevím. To je mladý, ale znáš Horáka, ne? Znáš Horáka. Nebo všechno kotíky, tady se může faulovat a lámat nohy.
vedle tady u Rozegranců, na Rozegranců mají Horákovi. No, jak po všechno přišli, tak ten mladý je tady, ten její syn. Všichni je velký, se na tlájem vybrali, vole. Všude mají bluzy, vole, ten jeho starší bracha, vole, Terezí je kope travičku, protože má ty kocky. A Bára, Bára, vole, Bára mě nebavřila, brachy je spokojená, vole. Ale víte, to by, ale ne, ne, nebyla blbá, víte, jako co? Ale je míra sopa, tam bylo. On to umí? Jasně. Prodala za to, prodala za tři, vole. Ty vole! Že tady je rovina. Když si jako kubík špalet. Jaký tam, viděl jsi to, jako chytal prankařský. A skročený nohy, to si musíš přece dávat ty nohy, to on, no, on asi nemůže. Davidovi to je nějaký. Ať já mi nehrajem! Zkusí. Je tam! Dobře, je to zakončení. Ty dobře, dobře jí zavrál hubu. Víď, jo? Mě říkáš černý soba, osopej. Čup! Juhu! Tak to bude hodně sportovně. Já bojím se nějaký přijdu, když se chci tu pusinku. Pojďte se někdo vstát. Dnes už těkal, nebo jsme byli fuštěkovi na mě. Ty vole, co ty tady děláš, ty vole, cože nedají za nás. Tady ten? No, hodně kuď tam bude, tam tím směrem. Mě to možná. Protože mi říkali, ty vole, ty nedají za nás, tak tady zkoušíš, jo, jako on tu, jsem si šel zahrát tam. Na zády ho on dodá. Ale bavili se s uštěckýma. Minule se nějak ujím, že to hrál někde vysoko. Ale on, ale pozor, on kdyby neměl kila, v tom uštěku hrál fakt jako s přehledem. Ale on prehrál divizi. No. Ale on a na to, že je opravdu, tak v hůrci to svoje jako odehraje. A zakončení nikde, podívej. No, no, to je jasný, no, tak teště vodu. Máme představu. A oni ty Boušovice jenom jsou na postup, ne? Kdo? Boušovice jsou první, ne? Jo, byli první, no. Minulý tady nějak remizovali teda. Jo. Nebo dokonce jsme prohráli. Ale jsou, oni měli náskok docela. Jo. A to je taky, víš co, tady se budou, tady budou dobrý, budou veš, vole, a ona bude třída, třída už je znám. Už je znám, veš. Od té druhé třídy je znát všechno. Hmm. Každý vím si Bíčkovice, když postoupili z té trojky, ty vole, to přejedem, vole, jak dopadli, vole. Teď se nenávidí všichni no, navzájem, mě lepší kámoši na světě. A to jim hodně lidí odešlo. Ne, no, protože to je jasný, že to takhle všechno tam, dopadne. Tam vole. Překopali, my jsme byli bráni. A Bíčkovický kopali penaltu na druhou stranu. A my jsme stáli v té bráni. A kopali penaltu na druhý. No. A on normálně teď kopnul a on skočil, my jsme v té prázdní bráni. Wow. Asi si to trénoval. Byl zase na fetle, jo? No. Zo. Ale jako chytil docela dobře. A já vím, on tam taky má kila, že jo? Ale on v tom byl stáky dres. Taky jak je plusy. On v tom byl napacovaný, vole. Takže si trénuje do Bíčkovic. Ty vole, levo nechytal. Jo, oni hrajou dneska venku vlastně, vím. Já nevím, minulou sezónu nechytal. No. A teď to je. To je normální, to no, ty vole. Ty tam chytáš se od toho Dima. Ten jeden z těch kola. Z těch bráků, jo. Kdyže nemají golma? Ten hluščí, doufám. Ten kamionák. Ten, co odrodil. Ten kamionák. Asi. A pojď! Mají oba dva díky. Rohy. Oba mají už. Ale trenér vás tam chrání, má pravdu. Chtěli dobrány.
On padal jak ten mašina. Straně, to je správně. Kdo má vrtačka? Má tričko. Ale barvy kilo. No teda. A vždycky, když se stykl, tak úplně jenom břicho. Ale tele nikde. To se stává. I teď jo, teď má hodil 70 kilo, říkal. Jako schodil dost, tak předtím byl tý. Tak mu to byl povylej, ne? Ale zase aspoň na každém zápase. Nevadí, to je pravda, to je pravda. Ano, to je pravda. Ty kluci mají živu, já nemůžu autíčko tady. To je pravda. Už to dohrajte, Aťko, v klidu. Pojď, pojď, pojď. Já si celé byl taky. Já mají vyhodu. To nevyšlo. Kopni to, vole. Ještě balonek. A ten Němec tam taky. Ještě v tom černém vůbec, vůbec mě to nepadlo. Němec nepřišel, to tady ještě. Byla po zima, říkám to, to je takový, jak zalezeš do strupa, tak ten strup tak jako stejně. Ještě je to takový jako studený. Západné šoky to můžou. Já jsem to dobí, no, to příjemné. Jsem si koupila rododendron, tak už jsem lidi před baráka letu, jak to je. Ale rododendron by měl, ten máme v Bedřichově před chatou, ten musí i přes vydržet i zimní to. No. Ale musí ti za to, ale ono zakořenit. To, no jo, a hlavně tvrdí, že by měl být jako polostín, no to já před barákem polostín nemám. Tam máme, no, máš večer, máš tam polostín. Tak od čtyř, takže nevím. A tak hale, byl ve slevě. Ty vole. To snad děláš, to si děláš. Voda po 7 kilo. Ne vlastně ještě. Je čas. Poslouj tam! A ještě teď! On je v offside. Pojď ještě! Prý, ale začal křičet, tady jsou jde. Pojď ještě pojď, Ačko! Pojď a vyjde, sám! Alex, na laně! Hezky. Naběhněte mu! Hoši, tam je jeden před bránou. To uděláš prdel. Ale gol, ty vole. Tak měníme formaci 4-4-2. Bíješ? Jo, nepotřebujeme. Čom to pre? Přijde ranec. Trénovat David a Ačko. Děti, kluci, trénovat Ačko. Já myslela, že chci trénovat za Ačko. Jako ale teď jo, tak ještě! Já budu radši chodit. Bokom se rozeběh, tyvo. No to nevím. Jo. Dobré. Dobré. Tam zatočil. Tady chybí ještě. Ale měl obráce, ten vysoký, směr bránu měl docela. To víš, jak jsem říkal, Lucio? Jo, tady to. Bránce taky vyšší, Lucio. Ten pan mluví spálí, či ne? Jo, myslím, že ten volibor se musím taky loupit. No ty vago. Takhle, když pak musí jet na takovouhle vesličko, poslouchat no. Tam tady kikace. A tak zase, já jsem, že se tomu zasměje. I když oni musí se tvářit nenápadně, ale já si myslím, že nepískal špatně zase, no. Že jako docela píská na obě strany. No právě, spádou klobáky. Po své volnoty, pískat ty volnoty. A to už má, to už mají ráno, mají jeden zápas za sebou. Že jo, ono jich je málo, viď? A oni se nějak točí, že jo, když tady ten pak, tak pak zase ten mává, ne? Asi ne. Že nemůžou to dělat, jako. Může jo. Může odpískat, za den ty zápasy nejvíc, může odpískat. Jak chceš tu mít písku, ty máš tu písku, ty tě posloucháš? Já nevěřím. Ne, nevěřím. Chceš tu písku, ty máš tu písku, ty, já nevěřím. To je zlá, to fakt bych se rovně nalitá, ty vole. Chci, aby si písknul, tak pískej.
Pojď dovnitř! Ty vole, ty ale co tam bude? Dobrá byla. Já už fakt no, jsem se zúkusoval celoslovní zásobu. Bože. To bude asi gól, ne? Ne, nebude. Jo, já nebudu. Chýba, že prdele. No, říkám, že to nebude. Takže fakt nebude. Chtěl to nechat výjimu. Ale on může podružit se. Tak to bečko na tom není pomocný. Ty pičo, tak ty fakt, aby se chodil na piva. A nula je nula. Na kulečník. No. Ty vole, ne, Maxišak je tam zmržej do jednoho. Co je vole, 17 nula. Tak co jste tam dělali? Jste hrali hokej, ne? Ty oni ještě hrajou. Na hokej to je hodně. Počkej, to je tak na zde. Třeba basketbal, ne? No, oni ještě hrajou. Hrajou basketbal. Máme 88. Jo, a Jirka vylezala. To je všechny těch pět golové, který nevyšly. Martin. Já jako čekal jsem třeba bez. To vyšel, to vyšel. Když se to nevypadí. Ne, teď už tam toho nemáme. Až bylo lepší, tak ti nám děkujeme. Ne, ještě jdeme do těch. Jo, Davide. Hele, hodně gol. Tady to v televizi neuvidíš mě. Koukal, jo. Dobrý zápas. To je vlastně, jak kdyby si hrál s Čísy. A jenom ty, vole. Vlastně ale... Je to háčko. To je ono háčko! Če by měli dát jedno? Teď. Možná bych pokupal i od Žízu. Tak jsi měl poslat dneska, dneska byl sběr železa po celý vesnici. Jsi mohli dole počkat na ten traktor plnej, ty vako. Jo. A nebo bych radši zahrál bakou, víš? Tak to je. A já bych vám ukradl ten traktor, ale. Dej to už, Stando. Žijte nic, jich náhlá ztráta traktorů. Ty vole, mám, jste dali góla. Škoda, vole. Můžete dál o tom traktorů. Dáma štěstí. Vás pak poprosím o ten záznam z těch kamer. Teď jdu audio, ale. Teď hlasovej. Teď jdu hlasovej. Já si to budu pouštět do Mákovkovi. To je úplně na YouTube. To je úplně na YouTube. Hezký koler. Ty vole, to nedaj, kurník, do prčic. To máš ten na hlubu. Ej, dáme mu si kde, ne? Na pondělí. Ale pro vás všechno, ne? Ze traktoru. Jo. A tak jemu to svědčí, to tak.
Dobře. Dobře. Dobře, kluci. A pojď lahý. Dobře. Vážu, hraje to ke konci, vole. Každý bol ztratil, vole. Každý. Ten ztratil. Jako jedinej. Dívecký, jak mu podal. Tady máte tu špičku. Podívejte se na něj trošku, chlapi. Se drží za stranu. On spat, jo? Co? Koňára. Ale já si myslím, že on nezvedne. Že on jako, že on padal. Kolenem domů jako dostal. A nebo spíš si, jestli on se nespat, anebo už se do nohy víš. Ale je to hezký hrát táto ze Sirenu. To je moc hezký. Je to hezký, jestli hrát. Určitě, až to máčko, ty vole, je zvládá. Co je ten tajtel? Co to hraní? Oni se tomu kukoli, jo, takhle. Přijde, že mu tak no, říkají, že říkala, že hraje za očko. Tady šel a řvali na něj, Ačko, pojď. Asi tak říkají, víš. Počkej, ale ten táta zpověral ligu v kulečníku. Tak to se Ani jeden z toho by nerozuměl. Máš to nejvíc. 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 Máš to nejv